byl pán, schází nám teď jak sůl jeho for. Nikdy nevyvanul, říkám vám, nebyl to žádnej vůr, byl to pan Bek. Byl půl značky komiků dvou, V plus V, Verich s Voskovcem jsou. Ti dva nás dodnes rozesmějou, to je show business. U nich v divadle táta smíchy prý řval. Ti dva byli tři, Ježek hudbu jen psal. Pak tu vlád blázenka, před ním utekli vdál. Návrat domů byl milý, ale tady byl Džugašvili. Pak Jan začal s horníčkem hrát. Tam zas já smíchy mohl jsem řvát. Dnes on je věci knihy chtěj psát. On sám nebyl páv a dnes by rukou má. To byl jen show business. Ještě, že po něm zbyly knížky a filmy. Já mám nejradši ty televizní. Uspořená libra, medvěd. Slzy, které svět nevidí. Kočár nejsvětější svátosti. Jo, to byly filmy. Pán, dobrou chuť chceme psát, je pryč moci pán. A dál žije klaun, to je ten show business. Pane Voskovče, pane Verichu, co se děje? Jsou tam lidé, měli bychom začít. Aha. Co dělá Voskovec? Hraje divadlo s velkým úspěchem, že to je nezničitelný dědek, zaplať pámbu, zdravý, optimistický. No, že to je nejlepší, furt nejlepší mužskej, kterého jsem měl štěstí na světě potkat. Svět patří nám, pro všechny dosti místa, jen za to vzít a plivnout do dlaní. Svět patří nám, a kdo je optimista, bez řečí půjde s námi bez daní. Svůj život utrácí, kdo se bojí snad, jít s námi za práci, za mír bojovat, protože svět patří nám, pro všechny dosti místa, jen za to vzít a plivnout do dlaní. Tak a teďka počkejte, já to zařídím tak, aby to zpívali s náma. Svět patří nám, a kdo je optimista, bez řeči půjde s námi bez. Výborně, pohromný. Já vzpomínám, když jsem viděl Jana Vericha poprvé v životě. To bylo v plzeňském divadle, oni přijeli hostovat s baladou z Hadrů, s Jiřím Voskovcem, Ježek dirigoval. A Jan Verich nastupoval jako ponocný jehán a měl takovou dlouhou scénu bez jediného slova, jenom mimickou. A já na to koukal jako úžaslý ochotník, student, netuše, že tuhle scénu s ním jednou budu zkoušet v divadle ABC. A když jsme to začali zkoušet, tuhle scénu, tak jsem mu pohyb za pohybem předvedl, jak to tehdy dělal. A on na mě kouká a povídá, vy vole, což byla od něj něžnost a poklona, pozor, vy vole, jak to víte? Já říkám, já vás viděl. Říká, kde? Já říkám, v Plzni. Říká, počkejte, to byl rok 35, kolik vám bylo? Já říkám, 17. Ale pamatuju si to, protože to byl můj první zážitek s Osvobozeným divadlem a s váma dvěma a s Jaroslavem Ješkem. Já to přiznávám i v dotaznicích, já jsem z Plzni, jako většina nadaných, a vzpomínám ještě k tomu představení. Já jsem tam zažil taky jejich první takzvanou forbínu, neboli předscénu. Opět netuše, že tyhle předscény s ním jednou budu točit.
A oni vyšli ven, za nima se zavřela tmavomodrá, plyšová opona Plzeňského divadla, reviálka. A Voskovec si všiml něčeho, co nemohl předem vědět, čili byla to čirá improvizace, že Jan Werich má kalhoty z tmavomodrého plyše. A na jevišti mu to řekl. Povídá, poslyšte, vy máte kalhoty ze stejné látky, jako mají tady v Plzni oponu. A Werich se otočil a povídá, ano, já jim prodal zbytek. Tam jsem poprvé cítil ten závan té jiskry, která potom je vedla všemi těmi forbínami. Já je miloval, samozřejmě, kdo ne. A vzpomínám na to, že on právě mě učil, že improvizace vůbec není své vole a je naopak větší přítomnost kázně, pokory a poctivosti vůči druhému partneru a vůči třetímu partneru, kterým vždycky bylo, je a bude hlediště. Někdo tady je. Hele lidi, vstávejte, potřebuju pomoc. Tak honem. Není to kanec. Chláp na mě, je to vůl. Hele, potřebuju vytáhnout vůz z bahna, honem. Hele, pane, já kdyby byl v vašich botách, já bych se teď obrátil a uháněl bych z lesíka a záječka, pěšinkami běžel bych i úvozem a přes potůčky skákal v hlavě a po kolenám ploužil bych se rozkvetlými lukami blatouk neblatouk směrem odtud, až běhl bych pod Šumavou do vesničky malé, kde v dálce kostelík září, jak dírkou v mraku sluníčko naň pálí. A tam hned pod sadem dole u studánky zurčivé malá chaloupka jest a tam bych běžel vrátky, bych přeskočil, aby nevrzla. Teď maminka moje, vaše tedy, v případě onom by tam kolem plotny skákala, já bych ji zezadu ručičkama svýma očička připás a pravil bych, maminko, moje sto věžata. Hady, kdo to je? A ona by řekla, to jsi ty, synáčku. Já bych řekl, běžím k tobě z lesíka, kde jsem viděl dva krvelačné lupiče, jak spali a já je, matinko, nebudil. Ona by měla radost a dala by vám buchtu, vy vole. Zloboka dýchat, zloboka dýchat, vypnout prsa, rychlo zastrčit. Zloboka dýchat,
zhluboka dýchat. Raz, dva, tři. Vykročit rázně, vykročit rázně. Levou, pravou, paže připažit. Vykročit rázně, vykročit rázně. Raz, dva, tři. Hodné dítko časně vstává, lenosti se nepodává, raní ptáče dál doskáče, bez práce nejsou koláče. Hodné dítko časně vstává, lenosti se nepodá, tomu předpoklady dává moje nová metoda. Ráno tělo do pohybu dáme, aby se nám rozproudila krev. Když jsme v tom, tak hned si zazpíváme, zpěv je přece ušlechtilý zpěv. Ve hře hledej zálibu, holduj tanci pohybu, rytmicky la, la, la. Srdce pracovat mám. Kdo se sportem rozjaří, mívá růže ve tváři, sportuje la la la, rukama, nohama. Láska srdce moří, organismus hoří. Láska ničí tělo, jež by síly změlo. A proto nejlépe se rozjaří, kdo na jaře veslaří. Rybaří, la la la, a v září bruslaří, prosinci lyžaří. Tak já se tady prosím veřejně přiznávám, že jsem milovala Voskovce i Verecha. Oba platonicky, samozřejmě oba byli ženatí, ale nicméně přece občas chodili po ulicích sami. A jednou jsem potkala Voskovce, taková náhoda skutečně, a zrovna na Valštinském náměstí, jinou šli jsme si sednout na jednu decku. A on mi ukazoval fotografie, které zrovna jim pan fotograf udělal nové. Tak jsem ho požádala, jestli by mi tam nenapsal nějaké věnování, jenom pro mě. No a Jiří, jak už byl tak hodný, tak tam napsal: na svatého Jiří vylézají štíři. Vím, že už mě nemine psáti rýmy. Asi ne. Valštýne, Valštýne. No tak jsem z toho měla radost, pochopitelně, dopili jsme, šli jsme na tramvaj, večer jsem hrála a řekla jsem si, teď půjdu na Vericha. Zaklepala jsem zdvořile, člen divadla, že to se muselo, a říkám mu, Jene, já dostala takový hezký věnování od Jiřího na ty vaše nové fotky, mohl bys mě taky tam něco napsat na památku? A on se na mě podíval, vzal si tu fotku od Voskovce, přečet si to. A říkal, ale jo. A napsal tam: slečně Ljubě Hermanové, srdečně Jan Verich. Se říká, no a trošku srdečně by to nešlo, prosím tě, nějak tak osobněji. No a on se dal a napsal: myšlenky mé v hlavě se mi honí, leč slovy vyjádřit jen nelze, jen slzy se roní. A on si tam ty slzy namaloval, opravdu. Že je život jak voda, kterou láska ve víno promění. Láska, že je náhoda a bez ní štěstí není. Proč, že se mi každou noc o tom jen zdá, o tom jen zdá, že v mém životě vyšla má tak šťastná a krásná hvězda. Proč, že se mi každou noc o tom jen zdá, že ta hvězda mi dá to štěstí, o něm se mi vedne nezdá. Zdání klame mimo
nebo to každý sen, který v noci míváme, zažene příští den. Život je jen náhoda, jednou si dole, jednou nahoře. Život plyne jak voda a smrt je jako moře. Každý k moři dopluje, někdo dříve a někdo později. Kdo v životě miluje, ať neztrácí naději. Až uvidíš v životě zázraky, které jenom láska umí, zlaté rybky vyletí nad mraky, pak porozumíš, že je život jak voda, kterou láska ve víno promění. Láska, že je bez ní štěstí není. Pane, já kdybych byl tušil, že máme loupit a přepadat, jo, tak jsem se udělal pro sebe. Ano, to jsme si mohli udělat nějaký družstvíčko. No. Malý družstvo Lupna. Ano. Nebo Šlohna. No. Ona by taky nebyla špatná jednou týdně smilna. No jo, no. A oni by nám to pod tím jenem nedovolili. No jo, to ne, to pod pseudonýmem. Osvobozená domácí. Jo. Já jsem taky vstoupil do vojiště, že jsem podlech propagandě. Jo, jo, jo. Já viděl ty plakáty s tou obnaženou černoškou. Já vím, ta lolobrycheta, že? Jo, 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 jo. Říkám si, hele, černoška a obnažená, to bude striptýz pro vojáci. A tenhle striptýz pro vojáci, to musí být zajímavé, protože tam se hodně disgustuje na rotách. Ano, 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 to se hodně probírá. A co to je ten striptýz pro vojáci? Striptýz, no to je takové postupné odkládání svršků. Postupné? Odkládání svršků. No to všechny svršky musíte odložit? No ne, vy ne, ona. A jo, vy si můžete nechat, když máte... Jo, vy naopak musíte nechat trošku, to není možný jako... A spodky taky? No, vy pochopitelně ano, ale dáma ne. Jak to dáma? Tak to je dáma, nebo... Ne, ne, to není, to je dáma, tedy... A jo, já myslím, že to je jako... Jako hra? Jo. Ne, to je dáma, chodí po jevišti, odkládá svršky, rozumíte tedy? A jo, slíkačka! No, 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 no. Ovšem to není, jako my pamatujeme ty nádherný slíkačky kdysi ještě v dobách. Když jsme ještě bývali odporná soldateska, no, co? Když jsme tak padli do cizího města, je? A když jsme v cizím domě slíkali cizí paní vlastníma rukama, je? Teď se cizí paní slíká svejma vlastníma rukama za vaše vstupný jak najevišti. Jak to za moje vstupný? No to se platí. Jak to na jevišti? No to je na jevišti, to je v divadle, chápejte? Ona, orchestr hraje, reflektory na ní, všecko. Jo, to je masovka. Nabito. Nabito! A když potom to odloží a je tam samotinka, jako, tak... No to je konec, opona jde se domů. A vy jdete s ní, jo? Proč byste chodili s ní, to je divadlo? Chodíte domů s Libuší nebo s Butterfly? No s Libuší by to bych si nedovolil, ale s Butterfly... No, přijde na obsazení. No jo. Je to... Tak, třeba je to k nevíře, že z biskupa Putna dělá uhlíře. Je to tak, třeba je to k nevíře, že mnicha dělá Putna krunýř rytíře. Je to pravda od věka, šaty dělají člověka. Kdo je nemá, ať od lidí pranic nečeká. Do kabát jsme nahatý,
od hlavy až po paty. Nikdo neví, kdo je chudý a kdo je bohatý. Podle kabátu, tu, kabátu, tu, kabátu, tu. Se svět měří lháři ve fraku, každý věří, protože pravda odvěká, šaty dělají člověka. Kdo v hadrech čeká na štěstí, ten se načeká. Jestli na mě měl někdo naprostý vliv, tak to byl Jan Werich. Myslím, že mluvím i za Jiřího Šlitra, protože když jsme se se Šlitrem prvně v životě sešli, tak jsme 4 hodiny nepřetržitě u piana zpívali jejich písničky Voskovce a Wericha a shodli jsme se na tom, že jako nás ovlivnili vůbec ze všeho nejvíc. Já jsem díky Janu Werichovi se stal takovým tím nezřízeným optimistou. U mě ten optimismus hraničí až s trochu s nepříčetností. Všichni se mě až kvůli tomu smějou. Ale mě v tomhletom směru, vyroženě v těch citlivých postpubertálních letech, si mě takhle oni dva, Voskovec s Werichem, připravili. A Jan Werich měl celý svůj život potom na mě tenhle ten vliv. Ještě krátce před jeho smrtí, když jsem s ním mluvil, tak jsem ho zastihl v nebývalé zvláštním rozpoložení. On býval ke konci života dost smutný. A najednou vám byl takovej vyrovnaný a říkal, víte, já jsem si všecko vyřešil, to si pamatujte. A já vám to teď předám, tuhle zkušenost. Říkal, já jsem si říkal, proč vlastně všecko tohle to je, proč vlastně mám teď tak zbabraný život a proč ten suchý a ty lidé a všichni, kolik lidí, proč v tom takhle bruslejí a pořád jsem si kladl tyhle ty otázky. Dneska už to vím, asi to tak má být. Doma v komoře takže co šlo kdysi, to i dneska možný je, že kolem má něco skřísí a že kolem ožije. Naučí se od mé ženy líbat pana Sýkoru. Ode mě pak zdravit členy uličního výboru. Až půjdete někdy kolem, zastavte se na chvilku. Předvedem vám, jak si golem umí ustlat postýlku. Zahraje vám humoresku a pak večer dotíká. Komoře vám pustí desku, Voskovce a Wericha. Dovolte, bych suše předpokládal, golema, že všichni znáte tu. Rabí lev, že z hliny ho uplácal, protože měl steka na tetu. Ona totiž, teta, byla fešná, pěkně rostla, zcela vášnivá. Všechněm mužským byla nebezpečná,
na oficíři byla divá. Ze začátku goléma se bála, hnusil se jí, že je hliněný. Toho se však nikdy nenadála, že je do ní zamilovaný. Na večer v hodině čepobytí dej jí říci, že jí miluje. Najde jí však ležíc ve obětí s oficírem infanterie. Jeho oči plakat začnou pláčem, žádlivost mu vtiskne v ruku zbraň. Jíme se párek mlátit pohrabáčem, oficíra zabil i tu saň. Rabínovi, co mu zabil tétu, napsal, že si svůj život veme. O zániku jeho jsou dvě verze, se kterých uvádím jeho dvě. Podle jedné on do vody skočil, namočil se, pak se rozmočil. Podle druhé nejdřív se rozmočil, namočil se a pak tam skočil. Takže se vlastně rozmočil. Tak to byl jednou jeden rebe a ten věděl na všechno radu a přišel k němu jeden muž a povídá mu: rebe, mě chcípají slepice, já nevím, co mám dělat. No tak on mu dal nějakou radu a povídá: zavolej mě, jak to dopadne. No za pár dní on ho volá a říká: rebe, ty slepice jsou nemocný, dala podat chcípají. Tak on mu dal zase nějakou radu a zase bych ho zavolal. No tak on ho zavolal za pár dní a říká: rebe, já si nemůžu pomoct, ty slepice podat chcípají. Tak on mu dal zase radu. No ale za pár dní ten ho volá a říká: rebe, škoda, já už nemám žádný slepice, ty slepice bych chcípali. A ten rebe povídá: ty už nemáš vůbec žádný slepice? Ano, nemám. A to je škoda. Já mám ještě tolik pěkných rad. Nevím, která z těch dvou verzí bude verze pravděpodobná. Nejpravděpodobnější je třetí, která je těm dvěma podobná. Podle ní se golem nerozmočil, jen se namočil a vyskočil. Jenže ono začalo náhle pršet, takže se přece jen rozmočil. Je tu ovšem ještě verze další, myslím, že je čtvrtá v pořadí. Je to sice verze trochu starší, já však myslím, že to nevadí. Ona totiž, tahle čtvrtá verze, předešlé tři verze nahradí. Proto právě, když vám ji neřeknu, tak to skoro vůbec nevadí. Jak přišel pan Kohn k panu tomu, nikdy si nemůžu vzpomenout, jak se jmenuje, ale to je jedno. Přišel k němu a povídá mu: teď vy jste nám ani neřekl, že se vám vaše etelka vdala. Říkám: no co, já bych jim říkal, že se naše etelka vdala. Je tu ovšem ještě verze pátá, ale ta není doložená. Podle ní ta teta byla táta a golem byla jeho žena. Podle této verze celý příběh úplně by se nám otočil. Takže bude nejlíp mít i za to, že se golem přeci jen rozmočil. No a já vám zatím povím tu o tom Gagarinovi. A když obletěl svět, tak si ho zavolal Chruščov a gratuloval mu. No tak mezi řečí se ptá: posíš, Gagarine, když tam lítal nahoře, neviděl jsem takový malinký.
taky malinký chlapečky mají. Nad hlavičkou jim to svítě, mají křidýlka a tak tam poletujou. Růžový zadečky. A Gagarin říká, je, tam jich bylo plno. A Chruščev říká, já to jsem si myslel, to jsem si myslel, tak to prosím tě nikomu neříkej. No a potom Gagarin přiletěl do Říma a papež ho pozval a gratuloval mu a tak mezi řečí se ptá, pane Gagarine, když jste byl nahoře, neviděl jste tam takové malé chlapečky, mají růžové zadečky a nad hlavičkou jim to svítí a polejtujou tam. Gagarin říká, ne, vůbec nic. A papež říká, ajaj, to jsem si myslel, to jsem si myslel. Tak prosím vás, nikomu nic neříkejte. Lidi na lidi jsou jako saně, člověk na člověka jako kat. Podívejte se na ně, musíte naříkat. Oprdo pidi mužíka mydlí, domnívajete, že vyhraje. Klidně seďme na židli, čtěme Bibli, tam to všechno je. Samuelova kniha nám povídá, jak na žida přišla veliká bída, jak ti vidní filištíni válkové strebliny, až potkali Davida. David šel do války, volky nevolky, velké dálky nesl bratrům homolky, pochodu se cvičil vodu, dal si prostě čapří hodu, tři šutry do toho volky. Hej, hej! Kam se valej, ty co malej, nikoho nevidí. Takhle Goliáš to provokuje, David služě salutuje, když mu ale obr plivnul do očí. David se otočí, prakem zatočí, když začínáš to, tak tu máš, byl si velký a nekuráš, a jakej byl Goliáš. Uvážíme, že svět trvá 1 800 000 000 let. Hargo. No on trvá díl, já vám dělal slevu. Je, děkuju. A když uvážíme, že z těch toho 1 800 000 000 let každý den, pokud byl, byl dnešek. Ha, no vezměme to jiná, řekněme, uvědomíme si, že včera dnes bylo zítra. Ano. Že dnes zítra je zítra, ale zítra dnes bude včera. Že včera, zítra bylo pozejtří. A že převčírem po pozejtří. To snad ani nebylo. Tak tady vidíte, jak je ten, jak je to křehké, no, jako, to je. Jako zelenina no, jarní. No. Jako chřest. A právě proto se musíš takovým pojmem velmi, velmi opatrně. Protože lidská ruka je někdy, není dosti jemná, protože lidi jsou lidi. Jak jste krásně zahájil tuto rozpravu. A k čemu bych já dodal všem ne ze sebe, to mě to nenapadne. A je to napsal nádherně dávno ve své knize soudruh Samuel, že lidi na lidi jsou jako saně. Jestli masy nebudou dost masivní a zůstanou ještě pár let pasivní, stanou se pak tyto masy asi už na věčné časy, co? Radioaktivní! Víte, co je zapotřebí nápadu? Jak se zbavit nukleárních odpadů? Víte-li, co zla natropí bez kontroly izotopy 1000 let po dopadu? Majo! My to víme! Oni to ví. A tvrdíme, a oni tvrdí. Mějme hlavy v písku jako štrosy, nejdeš nám to stálí šosy, jenže lidem nejde jenom o šosy, ale o krk a o značné obnosy. A proto by měli masy říct své slovo všemi hlasy dřív než na smrt poprosí. Nežli klaun, vždycky byl z nejlepších, lidem sloužil, dával jim svých, vždycky svět chtěl se smát, proto klauny měl a má rád. Byl jednou jeden a byl taky král, s tím druhým paňácou v horbíny hrál, jak šašek v cirku se pomaloval. A tam, kde on se objevil, hned každý se smál. Sláva mu, byl to klaun, byl to klaun. Byl to klaun,
když měl vous, dál byl klaun. Laskavých slabůstkám věděl moudře, že je má sám. Blbosti vždycky se smál z plných plic. Snad proto těch filmů nebylo víc. Leč než je marně, neboť o něm může se říct. Byl to klaun, byl to klaun, byl to klaun. Haló, klaun! To na mě voláte, klauny? No na vás, proč? No, ale že na mě už dlouho nikdo klauna nevolal. No já už to taky dlouho na nikoho nevolal, ale vy jste mi tak nějak připad v chvíli, takže... Ale vy taky nejste, jako kdybyste byl. Vy jste klaun. No byl bych rád. Že my jsme spolu někde dělali. No, ten pocit ale má... ne jako klauni, jako herci. Ajajaj. V Ardenském hvozdu, já jsem hrál ve vodu. A dobře. Vždycky dobře. No. Stál jsem pod takým rozsochatým stromem. Ano, rozsochatý strom to byl, jo. To je krásný slovo, rozsochatý. Rozsochatá žena. Stál jsem pod rozsochatým stromem a tady bylo prostřeno ke kvasu. K hodokvasu. A já jsem takhle stál a držel jsem v ruce pohár. Pokál. Jo, to byl pokál? A vy jste přicházel? Kresa? Ano, a přiděl jste, že jste potkal klauna. Šaška! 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 A říkal jste, že se takhle opaloval, opékal. Opékal na se slunci. Na slunci, jo. A já k němu přišel a povídám mu. Dobré jítro, blázne. A on na to, to nejsem. Kdybych byl blázen, měl bych více štěstí. Tak to byl klaun. Klaun? Takovouhle moudrost se v novinách nedočtete. A pak vám vytáh hodinky. A dívá se tak na ně. A povídá mi, tak. A máme 10. Z toho je vidět, jaký je ten svět. A ještě před hodinkou bylo 9. A za hodinku bude 11. Tak od hodiny k hodině si žijem. Tak od hodiny k hodině si hníjem. Jo, tak to řekl, přesně tak. A já mu záviděl to slunce, tu pohodu, ty nápady. A hlavně se mu záviděl ten jeho strakatý kabát. Já vám řeknu, strakatý kabát není šatu nad ním. Strakatá kazajka, to je taky moje ctižádost. A k tomu volnost mít. Tak úplnou, tak naprostou, jak vítr, jen si fouká na koho chce. No to je svaté právo blázně. Strakatý kabát dejte mi a volnost pravdu říct. A pročistím skrz naskrz tělo zkaženého světa. Bude-li trpělivě brát můj lék. Mou medicín. Můj lék. Mou medicín. Můj lék. Váš lék, mou medicín. Vaši medicínu, prosím. Kdo to napsal, tahle moudrá slova? Kdo to dal tak plnou důvěru bláznu, šašku? No kdo je schopen dát plnou důvěru? No. Básník. Jedině básník. A tohle musel být dobrý básník, tedy to... To byl Shakespeare. To byl Shakespeare? Jo, to byl Shakespeare? A to byl dobrý básník? Dva zámky plný spisovatelů. Ale vysvětlete mi, jak je to možný, že tenkrát kdysi byli klauni, byli šašci a už nejsou. No, já bych si nebyl tak jistý. Tedy, klauni nejsou, ale šašku je. Protože... Klaun, to je řemeslo, to dá práci, když to šaškem se může stát leckdo, aniž o tom ví, ani to tuší, aniž to chce. Klaun, to je makačka. Tehdy klauni byli i v životě, tedy v životě běžném. No, protože přirozenou cestou z toho života vybírali, jak víte, život se neustále mění, země koule, svět se mění. To jo, to svět byl dřív daleko větší, než je dnes. No to snad ne. No všem nebyly komunikace, nebylo rádio, nebyla pára. Dneska, že on tenkrát, když král poslal druhému králi, poslal by mu vyřídil, že je vůlno, to trvalo. Než tam došel, než se vrátil, dneska to máte toto ví dřív, než to řeknou. To jo. Tedy ovšem pravda je, dneska nejsou tak hákliví, to je pravda. Ovšem, co to má co dělat s těmi klauny, jak no, si tak to ten... bych Tenkrát ten král vládnul národu, odděleno toho národa, obklopen kamarilou. A chtěl vědět pravdu.
Adam to pravdu měl říct, rádio nebylo, noviny nebyly. Kdo mu měl říct pravdu? Tak poslali klauna, aby mu to pravdu řekl. Klaun mu řekl pravdu, král ho za to nakop, protože za pravdu se vždycky platí kopancem, to je mezinárodně uznávaná valuta. No a král věděl, co by chtěl, klaun dostal, co mu patřilo a jelo to dál. Takže to klaunství tehdy byla, no dá se snad říct, že to byla určitá instituce. Kulturně politická. Já bych vám nebyl sám přes noc ve starodávném hradu. Není tam klidný spaní, chodí tam bílá paní. Praskání, nahání, strachu člověku v nočním chladu. Srdce mi hlasitě klepe, tuším tady záhadu. Boty dupou po schode, do mě straší duch. Náhle táhle začne pištět, prásk a zbyl po něm puch. Ve vikíři nahoře, vyhřeštěná tvář, dlouhá čouhá z kamen ruka a trhá kalendář. Kdo vy jste? Jsem mělnické strašidlo, zvané Samotok. A kdo jste vy? Já jsem taky mělnické strašidlo, zvané těžká selka Ludmila. Taky jste strašidlo? Taky. A který jste ročník? 1938. Já jsem ročník 1338. Vy jste o 600 let starší než já? A co bylo u vás novýho? No, hladová zeď, kamenej most a tyhle sklepy jsme kopali. My taky kopeme sklepy. Taky. A taky na víno. Na plyny. A na podzemní dráhu. Na plyny. Bude válka? Nebude. Tak proč kopete? Aby nebyla. A bude podzemní dráha? Nebude. Tak proč kopete? Aby byla. A na co máte tohleto? Takhle je to na bitvu. A takhle je to na mináš. Na mináš. Tak na zdraví. Na zdraví. Hodiny do prostátku, je tu mrtvý vzduch. Je tu něco v nepořádku. Vítá tady zlej duch. Když řeknu divotvorný hnec, tak se mi vybaví dvojice Voskovec a Werich. Na oba mám milou vzpomínku. Pana Wericha jsem znala osobně. No a na Jiřího Voskovce mám tu vzpomínku takovou zprostředkovanou. Nevím už, kdo to byl, kdo poslal kdysi do Ameriky moje nahrávky divotvorného hrnce, ale fakt je ten, že mi tím udělal velikou radost, protože jednoho dne jsem ze schránky vytáhla pohled s mrakodrapem. Tady ten. Dodnes jej schovávám, jak vidíte, jako vzácnou relikvii, protože je na něm napsáno ctěná a vážená krásko. Stále se vychloubám, jak mi náramně pějete mé obstarožní verše. Mějte se. Jiří Voskovec. Skřivánku náš vysoko lítáš, možná, že mi v mém trápení odpověď dáš. Skřivánku náš v nebi nahoře, leď ještě víš, ať uvidíš až za moře. A pověz mi, jak pak je dnes u nás doma, jestli pak tam ještě hučí jes, jestli pak se zvedne hejno hus, mých bílých hus, když na ně štěkne pes. Jak pak je dnes u nás doma, když si vlha lehá do vřesu a když ze vsi až k nám doniká harmonika a když se ozvěnou nad planou vodou nese do lesů. Ptej se vody, co ví voda,
ptej se v řesu, co ví vřes. Odpoví ti oblak bílý, černý les. Jak pak je dnes u nás doma, jak je dnes? V řesu, co ví vřes, odpoví ti oblak bílý, černý les. Jak pak je dnes u nás doma, jak je dnes? Káčo, nebojte se, to jsem já, Čochtán. Vodní, ze Zlatý stopky, okres Čepo. No, ty Stopropo, je to možné? Vy jste Čochtán. How do you do? A já jsem vás vždycky tolik chtěla vidět. Je to, já jsem se nasedávala u vody jako malá holka, abych vás tam někde viděla. Tam u ty dutý vrby, víte? Tam jak měla taková ta velikánská štika. To nebyla štika, to byl bolen. Mě tam látil rybičky a jsem je prodával do hotelu. To bylo krásné místo tam pod tou vrbou, víte, jak se ta voda točila? Mm-hmm. Se tam chodívala jako malá holčička, se tam chodívala, zrzava, pihovatá. Jednou se tam byla, pamatujete, pršelo, jak byly ty lopuchy, se tam klouzla a vlítla jste do vody a bylo vás tam až po bradu, pamatujete? Jak to víte? Se mě stála na hlavě. A později, když už jste mutovala, tak se tam chodívala s tím zemlejna, jak se jmenoval. Jak měl ten placatej nos a ty uši jako karpion. To byl mládek. No jo. Ale já jsem s ním tehdy ještě nesměla chodit. Já vím. On mě házel jížku do vody, abych to na něj neřekl. Já rád jížku. Máte ráda jížku? No moc ne. Vy nemáte ráda jížku? Mm-mm. Já hrozně rád frťana. A totiž jížku. Je to bylo krásné místo tam pod tou vrbou. Já si pamatuju, když se ta vrba sázela. Jo. Jo. To je 493 let, to bylo 12. října 1492, to nějaký Kolumbus vymyslel zrovna nějakou Ameriku nebo něco takového. To tam sázela, to byla pěkná ženská. Která? Ta, co jí sázela. Jo. No jo. Tady šla to něco šlo. Pane, to ona si to nesla, co k ní patřilo, jemin. Já ji nemůžu pořádně popsat, mám malý ručičky, ale... To byla ženská krátkej kotel, nízký tender. No tak ne, no to je, tam měla nohy, ta z toho poskádala celou abecedu, to je, no, ona když letěla po námsi, tak pošmístr koukal z okna, myslel, že baba telegrafuje, to je. Představte si, pojďte se, a ona když stála po kolena ve vodě, a ty nohy byly nečitelné, a bylo na večír, a padala maha, a ona měla něco na hlavě, nějakou ozdobu, třeba cihlu nebo šicí stroj. No něco krásného. A vy jste se tamhle dívala. A ona tamhle stál. Tak jste si mohla myslet, že tamhle někdy by mohla být hezká ženská. Ale ona chodila s jedným, oni měli hrad. Oni byli potomci. Ten jejich předek šel z nějaký slavný bitvy, šel strašně slavně a takhle oni ho vítali. Všude mu mávali, všude ho líbali, buchty mu dávali, no a tenhleta, on měl fousy. Chytil fousku, tady chytil koutek. Do ty buchty. Jo. A do toho koutku chytil přeslici. Ne. Jo, no to víte, tenkrát hygiena to nebylo. A on tu přeslici přitáhl domů. A to jste měla vidět, jak vymírali. Až se z hradu kouřila. A tenhle ten, co ona ta pěkná s ním chodila, tak ten tu přeslici přechodil. To měl štěstí. No tak neměl zase tak moc, protože on byl
On byl blbej. On si nikdy nic nepamatoval. A tak, aby věděl, kam má přijít na rande, tak ta dotyčná, ta pěkná, mu takhle tomu přesličkovýmu pitomci zasadila tu vrbu, aby věděl, kam má přijít na rande. Jo, tak. No, a on měl brnění. Měl brnění, teda jako tady okolo, jo? On, když byl v tom brnění, tak to brnění bylo takhle okolo ně. On, když šel, tak to vypadalo, jako když v kovošrotu dělají inventuru. To byl tenkrát, to byla doba. To se to topil. No to je to, on, když takový člověk plaval v brnění, to jste udělal. Takhle. A to brnění udělalo svoji práci. To bylo krásný brnění, ještě ho mám schovaný. Dneska je to blbý, oni se koupají, mají ty pneumatiky okolo sebe, ne? Než ho z toho vybabráte, on se dovolá a to není ono. A nebo se to musí prokousnout a ono to tak foukne do huby, já to nerad dělám. Mimu kolegovi na labi vlí ten ventilek do krku a on teďka píská. Kam padete teď? Domů, dělat jíšku. Jíšku na polívku? Mhm. Vy ráda jíšku? Mhm. Já rád jíšku, totiž frťana. Mít vodníka v bytě, to je tíseň. Ničí koberec kokosu, kape vodu z obou šosu, na ubrusu sráží rosu, baví plíseň. A před domem lidí plný chodník, děti mi v komoře pláčí, prý slyšeli na pavlači, že jsou u nás vyzvědači, žádný vodník. Raník měl úvodník o vodníku, večerník mi nadal podvodníků. Do bytu mi vtrhla policie, že prý těm bajkám nevěří, a už jsou tu reportéři od Foxe, operatéři, jak prý žije. A mistře, víte, že ono se vůbec hodně čte? A víte proč? Protože to je hodně napsaný. A víte proč? Daleko víc lidí umí psát, než před několika málo stylety. Já vám řeknu, že před několika málo stylety málo lidí umělo psát, ale ty, co uměli psát, ty uměli psát, protože to se dá číst i dnes. Ono se víc čte, ono se víc píše, ono je víc času. Ano, je lepší organizace no. Práce, tady čas na rekreaci, ano. Máte čas projet se na motocyklu, automobilem, dívat se na televizi, poslouchat rozhlas. Jo, nebo obráceně. Nebo obráceně, jo. Můžete jít na hokej, na fotbal, na rande. Na prťana. To ano. Může se stát ovšem, že příliš klusko pro motocykl, příliš prašno pro automobil. Příliš strašno pro estrádu třeba. Ano, nebo vám vybuchne televize, tedy myslím přístroj, protože u programu je teď to vyloučeno. Ano, teď máte. A nebo máte. To je... Takže se nehraje hokej? Ano, anebo máte rande a ona není. A ona šla na ale rande, ale s jiným, a nebo jdete na frťana a je tam siroza Manka. To je stvrdnutí vedoucího. Když se všechno tohle stane najednou, pak no máte obrovského času. Ale, stane, ale co číst, co knih je napsáno? Co knih je napsáno? Co knih je napsáno jenom o tom, že dneska máme daleko více času na čtení, než jsme měli před několika málo ty leto. Ale já vám řeknu, že v celku se daleko líp čte, než se četlo před několika málo stylet. Víte, že jo, líp se čte, daleko líp. Protože dneska knihy vycházejí daleko lépe vybaveny. No, vezměte jenom, že každá kniha má vysvětlivky. To je krásná věc, ano. A kolikrát ty vysvětlivky jsou tlustší, než ta kniha, ano, kterou vysvětlíte. Víte, mně se líbí ten optimismus. Jo, jo. Ten optimismus těch nakladatelství, který oni předpokládají, že co čtenář to blbec. Já zrovna teďka čtu Švejka. Ha! Teprve teď? Ale ne, já ho čet mockrát, ale poprvé s vysvětlivkama. Oh!
Já teprve teďka vidím, o co já přišel. No. Tak například, jak Švik tam ukradne psa. Pro Lukáš. Pro Lukáš a vede ho Řeznickou ulici, no, tak no, tam no. Je vysvětlivka. Vzadu jsem si našel. Řeznická ulice, ulice v Praze 2. No. A je jasno. A já toho psa mám lokalizovaný, jo. A nebo jak ten plukovník, co mu ten pes patřil, jak no. Vyskakuje a řve. Der Teufel soll den Kerl buserieren. Vzadu je vysvětlivka, německá kletba. Vidíte, já blbecicky myslel, že to je latinsky. No. Víte, mě na to mrzí jenom jedna věc, že no. Se toho Hašek nedočkal. No. Hašek zemřel chudák a ani neví, co vlastně napsal. Proto já teď nic nepíšu, že bych se ještě nepochopil. Já zase hledám někoho, kdo by mě napsal vysvětlivky, a já bych na to kytnul trilogii. Já jsem v 57. roce přijel do Prahy za Vladimírem Menšíkem, to je můj kamarád. No a v Praze se mě velice líbilo, tak jsme důmali, že bych tam mohl zůstat a že bychom nějaký angažmá sehnali. No já říkal, mně by se líbilo u pana Vericha v ABC. No Ledinek okamžitě mě sjednal schůzku. Bohužel jsem se na ní nedostavil. Pak mě sjednal další schůzky, na ty jsem se taky nedostavil. Až takhle jednou vám jdu večer Prahou a stanu před divadlem ABC, hráli Husáři. Tak jsem si říkal, co kdybych teď zkusil pana Vericha navštívit. A ono vám to vyšlo. Přišla sekretářka a vedla mě o přestávce do šatny pana Vericha. No po cestě měl jsem puls tak nejméně 240 a když se otevřely dveře, tak mě stoupilo na 320. Tam vám stál Mirek Horníček, Kopecký, Rudladejl, Karel Vlach, no a trůnil tomu pan ředitel Verich. Najednou se ozval hlas pana Vericha. Co si přejete, pane? A jsem říkal, já jsou Kostelka z Brna a rád bych k vám do angažmá. On říká, nepovídejte, vy jste z Brna? No jste přijat. Já vám tam stál, v rozpacích jsem nevěděl, jestli je to legrace nebo o co jde. A ona, to byla pravda. Já byl přijat a musím říct, že jsem se tam měl velice dobře. Báječný role, skvělá atmosféra, prostě jedinečný angažmá. Je-li to vaše zboží, tak přece musíte znát jeho původ. Jaký původ? Češ původ? No původ! Jaký původ? No původ, zboží! Já myslel můj, fuj. Ne, dobrý. To zboží původ má. A, to zboží původ má. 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 To má. To zboží původ má. To zboží původ má. To zboží původ má. To má. To má. To má. To má. To je dobrý. Teda, pánové. To zboží původ má, jo? To jsme teď zpívali. To zboží zpívaný, jo. Tak teda to zboží původ má. To zboží jsme původně potop. Tak oni to potop, jo? Podědili. Podědili. Ano. A pokom. A pokom! A pokom! A pokom! A pokom! Co to volají? A pokom! A pokom! Nějaký řecký pes nebo něco? Pánové! Pokom! Pánové, prosím, pokom jste to zdědili! Já to znám! Pokom jsme to zdědili! Já! Pokom jsme to zdědili! Já! Jsme to zdědili! Já! Jsme to zdědili! A vůj, pokom jsme to... Pokom jste to zdědili. To se teď tančilo. Žádný tančilo. Pokom jste to zdědili. To je výslech, to není program. Já myslím, že to je program. Ne, my myslím, že jsme to. No, my jsme to zdědili potom. On vám to vysvětlí, on to ví. On jo. No, vše. Perfekt, jo. No, že... Perfekt, jo. Perfekt, jo. No, že vy to víte. On to ví, jako, že já to ví. Nejlíp říct po dědečkovi. Co nejlíp říct? Po dědečkovi. Tiarapipadam. Tiarapipadam. Ne. Tiarapipadam. Po dědečkovi. A, po Loužičkovi. Ne. Po Loužičkovi. Jo. Jo, nebo ne? Jo, to byl dědeček. Loužička. Kdo byl dědeček? Loužička. Jo, to byl dědeček? No jo, náš. Jak to náš? No, já nevím, jak to ale byl.
Loužička. A, já už vím, no. Mně stačí ťuknout. No. Jo. Dědeček, víte, my jsme to po něm potom. On byl... On byl... Náš dědeček, Loužička. A byl zdejší? Kdo? Dědeček, jestli byl zdejší? Jo, Loužička. On byl a nebyl. Byl a nebyl, jo. Tak. On byl převozníkem na pohraniční řece. Já? Ne, to je přítok. Na tyhle řece byl převozníkem. Když on byl tam, tak byl tamnější, a když byl tu, tak byl tu naš. A on převážel, chápete? Koho? No kdo se dál? Hlavně kořeny, no. A on jezdil, takže byl tu. Když byl tu, tak byl tu naší, jo? Pochopitelně, no. A když byl tam, tak byl tamnější? No. A jezdil, jo? Tu. No. A to by musel mít motorový člun, to ne. Pomalu, on píchal vodu. Tu tam. No ne, to by jezdil v obráceně, to ne. Tu tam. A kde umřel? Proč, dědeček? No to nemůžete, když on vynese. Proč vy nemůžete vynést dědeček? To je Renon. Podívejte se. Proč jsou trumfy a protože jsou trumfy. Jo. Dědeček, to je jako kule zelený, to můžete mazat, když nemá. Máte trumfy, má trumfy. No tak! Tak znova, proč jsou trumfy, protože tak znova. On to nezná, tak to dáme. No. Se štěně lidí se nebálo, se svým stínem na stěně to štěně celý den si hrálo. Se svým stínem na stěně to štěně celý den si hrálo. A když povyrostlo víc, protáhlo si nohy, vydalo se do ulic, do vesnic očuchávat rohy. Vydalo se do ulic, do vesnic očuchávat rohy. Čuchá tady, čuchá tam a voca se mrtí. Uviděl ho jeho pán Krovián, rozteklil se k smrti. Uviděl ho jeho pán Krovián, aby pes znal celou ves, to jsou nějaký mravy. Takovej všetečnej pes na řetěz to mu mravy spraví. Takovej všetečnej pes na řetěz to mu mravy spraví. A tak na řetěze rost, až z něj vyrost hafan. Jednou mu pán pro radost dával kost a byl zle porafán. Jednou mu pán pro radost dával kost a byl zle porafán. Jak to, že ten pes kouše sám sebe se tázal? Dřív neublížil mouše, proč kouše, když jsem ho uvázal? Dřív neublížil mouše, proč kouše, když jsem ho uvázal. Seběhla se celá ves a pánovi praví. Celý svět už ví to dnes, že řetěz mravy nenapraví. Co je to středověk? No to je samo jméno, říká, že to je střed věku mezi staro a novověkem. No střed, no. Já sám teda nemám technologického vzdělání. Já jsem ještě oběť humanismu. No ale prosím, i tak.
filozoficky, třeba podle Seneky mohu dojít k definici středu, laicky. Prosím. Já bych řekl tady laicky, že ano, že střed je bod, který je od obou konců stejně vzdálen. Za předpokladu, že ty konce jsou konstantní, neboli neměnné. No to je. Ale náš věk nemá oba konce konstantní, neboli neměnné, protože konstantní je jenom začátek, a to jenom proto, že nevíme, kdy to začalo. A. Zatímco ten druhý konec, jo, ten novověk, ten je neustále v pohybu, tam na každou vteřinu navazuje nová vteřina, nová minuta, nový den, nový týden, nový měsíc, nový rok, nové desetiletí, ano. Století, tisíciletí, statisíciletí, to letí, to letí, to letí. Aha. Takže ten střed, aha, ten středověk, aby se udržel ve středu, ten taky musí podat dopředu. Středověk si vymysleli lidi žijící v novověku, aby si odreagovali svůj Minderweltigkeitskomplex. Ano, aby se dočkali pocti ještě za sebou života, kterým bez svou náleží posvěty. Zesměšný způsob myšlení a práci svých prapradědů a pravotců a nazývají to středověkem a zapomínají, že konsekventně touto metodou jejich prapraděti a prapravnuci jednou se budou dívat zpátky z jejich novověku na jejich středověk, náš novověk, takhle. No. A budou říkat no, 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 no. Všimněte si, jak jsem tolerantní. Tolerantní je ovšem pesimista. Ne, já nejsem pesimista, jsem ponosný, který měřil čas a přišel na to, že měří něco, co není. Moment, cože není? No čas neexistuje. Jak to? Čas! Že neexistuje? Jako takový, die Zeit an sich. Počkejte, jako... Jste viděl někde čas na moři, jste viděl čas, nebo v lese jste potkal čas? Já to neviděl. Nebo někdo zaklepal a vešel čas? No takhle ne. Čas existuje jenom v povědomí lidí. Čas si vymysleli lidi, aby věděli od kdy do kdy a co za to. Ovšem, jestliže si takto svévolně škrtnete pojem času, tak nemůžete přistoupit ostatním důležitým pojmem. Ako čo? Ako život, třeba, tedy. Život. Ano, život, jako doživotní majitel jednoho života. To je zajímavý, že to je jediná věc, kterou má člověk doživotní. Jako doživotní majitel jednoho života musím říct, že o životě se málo mluví, málo ano, píše, ano. Málo hraje divadlo, ano. Málo myslí. Já myslím občas. Já myslím rád. Já si totiž myslím, že myšlení má budoucnost. No doufejme, doufejme. A já si právě myslím, že vy vůbec tedy nemůžete o životě myslet, protože lidský život probíhá v čem? V čase. A vy, který jste si ten pojem času škrtl, anuloval, tak nemáte pro ten život prostor. Základnu, míru. Třeba je to textil? Jak? Abych někam přišel a řekl, dejte mě 3/4 metru života a 10 cm na zálohu. No, bohužel. Já sám sobě připadám, že mě někdy 199 let podle toho, co jsem zažil. Jo. A nebo nezažil. A někdy si zase něco přečtu a připadá mi, že mi je 8. Já vám to řeknu jináč. Bernard Shaw. Víte, kdo to byl Bernard Shaw? No ovšem, víc jsem raz. Bernard Shaw byl živ 100 let. Byl to krátký nebo dlouhý život? Dlouhý život. To byl krátký život. Krátký. No, protože tady mohl být ještě 250 let a pořád měl co říct. Takhle jo. Zatímco v této chvíli po celém globusu je roztroušeno já nevím kolik 30-letých, který tady už 450 let nemuseli být. Vělým lesem táhnou páry, nad močálem tančí čáry máry. Pej, když kránu mrholí, toulají se mrtvoli, žába kváká, vlkodlaka láká. U každé vesnice chybenice, u každého města ghetto, na místo justice inkvizice. Tak asi vypadá středověk.
šíří se infekce velmi lehce. Mor je konkurence lepry. Felča nezná pojem dezinfekce. Nedivte se, nyní je středově. Urození páni, už ve chvílém klání, pro lásku si kazí brnění. Vrátili se zdraví z křižácké výpravy, dá pán Bůh snad se ožení. A ta strohá krutost na piráty, těm lámali vlasti hnáty. Na tom se dohodli všechny státy, to byl ovšem ještě středověk. Dnes je dnes a včerejšek jsou trosky. Dnes máme elektronkové mozky. Dnes je doba výletů z planety na planetu. Rok co krok, to o krok po krok. U každé vesnice raketová odplavací základna. U každého města dvě. U každé hranice, kdo pak si kam pak, kdežto to máš? Dnes už přece není středověk. Na místo infekce docela nepatrné záření. Místo moru máme strontium. Místo dezinfekce, že proč se na tom už pracuje? Teď už sakra není středověk. Ještě, že svět má tu řadu delegátů, kteří hovoří a hovoří. Jak mají v sukuletu formulovat větu, že prejdi, když svět hoří, no tak prej se nezvoří. A nevzídou prachy, plné prachu, a z nich prší kapky jedu. Věř ve vědu a spi bez strachu. Dávno přece není už přece dávno není, dávno přece není středověk. Co ve městě se povídá, je samej drb a klep. Klepi nemnohdy, směj se a nepobreč. A tak se člověk dovídá, co nikdy neproveď. Všichni lidi ve městě už vedou o tom řeč. Všichni lidi ve městě už vedou o tom řeč. Joe vyjezdí cudzí popuši, čím není k ničemu. Má si na ničemu. Všichni lidi ve městě už vedou o tom řeč. Všichni lidi ve městě už vedou o tom řeč. A budy pije celý den a batí jak vysmet. A Barbara má jazyk jako meč. John s ničím není spokojen a Danny všechno splet. Všichni lidi ve městě už vedou o tom řeč. Všichni lidi ve městě už vedou o tom vám řekla, to nedělám legraci, že co se týče televize, my jsme na tom špatně, to opravdu máme v té světové, ona nemůže být dobrá, žádná, protože když tady je furt, to by i Shakespeare zblbnul, to se nedá. Teď nás zase rozdělí čas, skončí show. Doufám, bavila vás, vždyť dnes hrál nejmilejší pro nás. Byl to pan Werich.
šel spát, jde do zapomnění, baví nás celá pokolení, chcem zacít k němu do učení. To je show business, ten clown mudrc faun už se legendou stál. I co kec, voskovec, s tím zas nás rozesmál. Od Ježka do dneška písně zpíváme dál. Ti tři možná tam v ráji zas posvobozeném hrají. Mají úspěchy dnes, ať jim zní, mezi váleční čest tančí jim malé buclaté gest. Vždyť ráj to je show, a show je zase ráj, to je ten show business.